Milé studentky a studenti, moje jméno, jak už určitě víte, je Hana Komárková, působím na Ústavu historických věd Slezské univerzity v Opavě a dneska se společně podíváme na příběh jedné instituce, která v Opavě působila a také na to, v rámci jakého systému fungovala. Půjde nám o hlavní školu v Opavě, to znamená o vzdělávací instituci, takže řeč bude o vzdělávání zhruba od konce 18. století do poloviny 19. století habsburské nebo později rakousko-uherské monarchii. Nejdřív samozřejmě naše oblíbená časová osa, na kterou si zhruba jak si načrtneme, kde nám ten příběh vůbec začíná. Jestli si vzpomínáte, my jsme se na minulé přednášce bavili o tom, jak vymezujeme období středověku, jak vymezujeme raný novověk, zasazovali jsme si příběh žalářníka Lukáše do období raného novověku, tak dneska se zase podíváme na přelom těch dalších dvou epoch, to znamená raného novověku a novověku. Zase některá důležitá data z evropských českých dějin. No a ten počátek existence hlavní školy můžeme spojit s rokem 1774, protože to je rok, kdy došlo v habsburské monarchii k zavedení povinné školní docházky, kdy byla v život uvedena reforma Marie Terezie, která právě povinnou školní docházku pro děti od 6 do 12 let s určitými výjimkami zavedla. Ta další data, rok 1789, možná si vzpomenete, že tímto rokem jsme vlastně končili ten raný novověk, nebo řada historiků a učebnic dějepisu tímto rokem končí raný novověk. Taky jsme si říkali důvod. Říkali jsme si, že vedle toho, že je to tedy rok, který spojujeme s Velkou francouzskou revolucí, tak zároveň je to takový mezník ve vývoji občanské společnosti. Říkali jsme si, že vlastně předtím v těch obdobích občanská společnost neexistovala a zhruba od konce 18. století se nám začíná vyvíjet. Pak tady máme rok 1820, možná si vzpomenete, loni v roce 2020 jsme slavili takové velké výročí slavné 200 let od konání Opavského kongresu, který tedy proběhl v roce 1820, kdy se vlastně v Opavě setkali nejvýznamnější představitelé tehdejších evropských mocností a rokovali tam. Rok 1848, ten dost souvisí s tím, o čem se dneska budeme bavit, protože to je opět rok, kdy Evropou zmítá vlna občanských revolucí a dochází k probuzení některých národů. Je to takový zlomový rok i pro habsburskou monarchii. No a potom tam mám uveden rok 1914, to je počátek první světové války. Ta Opavská hlavní škola jako instituce byla založena nebo začala fungovat v roce 1775, to znamená o rok později poté, co byl zaveden všeobecný školní řád, co vešla v platnost ta školská reforma. Fungovala potom jako instituce pro vzdělávání tedy těch nejmenších dětí od těch 6 do 12 let a zároveň jako instituce pro vzdělávání budoucích učitelů na tomto typu škol až do konce 60. let 19. století, kdy roku 1869 potom vešla v platnost další školská reforma, která úplně vlastně přeorganizovala systém vzdělávání. Vraťme se ale ještě na ten konec 18. století. Konec 18. století je obecně ve znamení formování novodobého pojetí pojmů, jako je stát a národ. To znamená, tak jak dnes my chápeme národ a stát, jak naplňujeme tento pojem, tak to se začíná utvářet právě v té druhé polovině 18. a v 19. století. Můžeme říct, že ten přechod od raného novověku k novověku je zároveň přechodem od společnosti tradiční ke společnosti moderní. Začíná se nám vlastně formovat současná evropská kultura tady v tomto období. A společně s tím se začíná projevovat tendence v rámci těch evropských států k valorizaci vzdělávání. To znamená, že ty státy a jejich představitelé si uvědomují, jaký význam má vzdělání pro budoucnost těch států, pro jejich budoucí rozvoj. A konkrétně v habsburské monarchii se objevuje taková tendence získat vzdělávací systém a školství pod moc státu.
vymanit ho z moci církve, ve které doposud tedy vzdělávání bylo, a získat tedy vliv nad tím, co se učí, kde se to učí a jak se to učí, a promítnout do toho určitou státní politiku. To znamená, aby ten stát, jeho hlavní představitelé, měli vliv na to, jak bude školství vypadat. My si právě ten příklad toho, jak se určité zájmy státu, určitá politika státu projevila ve školství, v tom úplně základním školství, ukážeme na příkladu Opavské hlavní školy. Ukážeme si to na pramenech, které nám zbyly z činnosti Opavské hlavní školy a které jsou uloženy ve fondu Krajské hlavní školy Opava v Zemském archivu v Opavě. Ten fond můžeme datovat přibližně lety 1775 až 1869 a obsahuje dokumenty různé povahy, ať už různé kurikulární dokumenty, to znamená to, co se týká obsahu vzdělávání, nebo vysvědčení, pochvaly studentů, ale i třeba zajímavé prameny obsahuje korespondence představitelů té hlavní školy s různými institucemi, které taky ve městě působily. Všechno si to ukážeme, teda přinejmenším to, co mně připadá nejzajímavější. Budeme se věnovat především dvěma oblastem vzdělávání, které výrazně souvisely s politikou raně novověkého a novověkého státu, a to je oblast náboženství, výuky náboženství a výuky jazyka. Určitě si v tomto období vybavíte, že v Habsburské monarchii, která byla mnohonárodnostní, to znamená, že tady sídlila různá, nebo v Habsburskou monarchii obývala různá etnika, používající různé jazyky, probíhaly takové jazykové zápasy. Například v českých zemích to byl zápas mezi tou českou částí obyvatelstva a německou, a vlastně ten spor se točil okolo toho, zda češtinu například mohou ti, kteří česky hovoří, používat na úřadech, nebo zda se mohou česky vzdělávat a podobně. Takže ten jazyk a výuka jazyka, to bylo klíčové téma pro politiku konce 18. a první poloviny, v podstatě celého 19. století. Do té doby, než vešla v platnost tady ta reforma roku 1774, tak už tady padlo, že vzdělávání měla pod svými křídly církev. Od Bílé hory v českých zemích se o školství starali především mnišské řády. Fungovalo, vyšší vzdělávání fungovalo pod dohledem jezuitů, nižší vzdělávání potom pod dohledem piaristů. Takovým důležitým krokem k tomu, aby školství přešlo pod jaksi vliv státu, pod správu státu, tak bylo zrušení jednoho z těchto mnišských řádů, to bylo zrušení jezuitského řádu, ke kterému došlo 21.7. roku 1773. Tím pádem státu v podstatě odpadl velký konkurent v oblasti vzdělávání a zároveň se díky majetku, který po tom jezuitském řádu zbyl, mohla financovat ta nákladná školská reforma. Proč k tomu vůbec docházelo? Proč si tehdy Marie Terezie s Josefem II. Uvědomili tu váhu, jakou vzdělávání má? No, bylo to pod vlivem různých filozofických, hospodářských směrů, které tehdy byly moderní v Evropě a byly moderní právě i mezi představiteli evropských států. Možná vám něco řeknou názvy, jako je třeba fyziokratismus, merkantilismus, kameralismus nebo přinejmenším osvícenský absolutismus. To jsou všechno takové filozoficko-národohospodářské směry, které určovaly přemýšlení tehdejších státníků. V podstatě všechny tyto směry se novým způsobem, jiným způsobem dívali na ten vztah mezi panovníkem a poddaným a do určité míry měli vliv na zlepšení postavení poddaných, nebo přinejmenším v některých oblastech jim ten panovník věnoval větší pozornost. Jednou z těch oblastí bylo právě vzdělávání, které potom mělo vliv samozřejmě i na další rozvoj reform, které se netýkaly jenom školství, týkaly se například i státní správy od
konce 18. století dochází k výrazné byrokratizaci. To znamená, že Marie Terezie a Josef II. Potřebovali spoustu úředníků, kteří umí číst a psát, a i z toho důvodu také se rozhodli reformovat školství, aby tady se vzdělání rozšířilo do širších vrstev obyvatelstva. Pozvali si k tomu reformátora Ignáce Johana Felbigera, který reformoval školství už dříve v Prusku. Marie Terezie vlastně sledovala tu jeho pruskou reformu a rozhodla se, že by to bylo dobré uplatnit i v habsburských zemích. No a tady tento Ignác Johann Felbiger toho roku 1774 právě vytvořil všeobecný školní řád, ten nesl název všeobecný školní řád pro německé normální, hlavní a triviální školy ve všech CK dědičných zemích. Takže tam se nám objevuje už ten název hlavní škola. No a tady tento všeobecný školní řád tedy měl reformovat základní školství. Už předtím bylo reformováno vzdělávání na univerzitách a na gymnáziích, no a to základní školství tedy jaksi završovalo takový projekt reformy. Můžeme říct, že to ta Felbigerova reforma, ten všeobecný školní řád, že to bylo takové jako poměrně dost koncepční řešení, že to měl promyšlené, byl to taky konec konců odborník. A úplně bez zajímavosti není, že ta školská reforma třeba se zakládala nebo dost fungovala na principech, které prosazoval ve vzdělávání třeba už Jan Amos Komenský. Od 6. prosince 1774 tedy vešel v platnost nový všeobecný školní řád. Základní věci, které ovlivňoval. Za prvé omezil zásahy církve do vzdělávání, což bylo v zájmu tedy státu, představitelů státu. Potom oslabil stavovská privilegia. To znamená, že umožnil, aby se vzdělávali i děti z chudých rodin. Už to vzdělání nebylo už vlastně privilegiem nebo výsadou jenom těch bohatých, zejména tedy příslušníků nějakých vyšších stavů. A přispěl rovněž k centralizaci. To znamená, že všechno, co se týká vzdělávání, bylo od této chvíle řízeno z nějakého centra. To centrum samozřejmě bylo ve Vídni. To centrum představoval tedy panovník, jeho dvůr. Byla jim zavedena povinná školní docházka pro děti obou pohlaví, to znamená pro chlapce i pro dívky, a to od 6 do 12 let. Je samozřejmé, že tam existovaly určité výjimky. Ty výjimky byly například pro venkovské děti ve věku od 9 do 12 let, kdy venkovským dětem bylo například umožněno neúčastnit se výuky ve chvíli, kdy probíhala sklizeň, kdy museli pomáhat na poli. Takže měli jakoby omluvu, měli výjimku. No a potom samozřejmě výjimku měli děti, které měly domácího učitele. Protože ve chvíli, kdy jste byli šlechtickým dítkem a měli jste domácího učitele, tak vás stát nenutil chodit do nějaké normální školy normálními dětmi. Jenom tak na okraj, jako vychovatelé ve šlechtických rodinách působili různí významní literáti a osobnosti vědeckého života v Čechách, jako byl například Josef Jungmann nebo František Palacký. Byli to většinou vychovatelé právě ve šlechtických, významných šlechtických rodinách. Co tedy ten školní řád zaváděl? Úplně měnil systém vzdělávání. Základní vzdělávání měly na starosti tři typy institucí. Jednak to byly takzvané triviální školy, potom hlavní školy, jako byla například v Opavě, a normální školy. Nelišilo se to, jak staré děti do těchto tří typů škol chodili, ale lišilo se to, na co byly vlastně ty školy zaměřené, co vyučovali. Triviální školy se nacházely téměř ve všech městech a vesnicích, většinou při farách, protože to si budeme povídat, i když se stát snažil zbavit vlivu církve na školství, tak v té první fázi většina lidí, kteří byli schopni učit, kteří uměli číst a psát, tak se rekrutovala z řad duchovních. To znamená, že většinou tím učitelem stejně zůstal pan farář, případně nějaký duchovní. Triviální školy měly zhruba jednoho až dva učitele, jednu až dvě třídy, a učilo se tam takzvanému triviu. To znamená úplně těm nejtriviálnějším věcem, jako bylo čtení, psaní a počítání. Učilo se v českém i německém jazyce. No a tady k tomu čtení, psaní, počítání někdy mohly přibýt předměty, které se věnovaly nějakým praktickým činnostem, které potom mohly ty děti využít ve svém budoucím zaměstnání. Takže třeba se vyučovalo nějaké hospodaření nebo
něco, co se týkalo zemědělství a podobně. Hlavní školy potom existovaly ve všech krajských městech. Měli zhruba 5 učitelů, byli to většinou 4 učitelé a jeden katecheta, který měl na starosti právě výuku náboženství. No a kromě toho trivia, to znamená čtení, psaní, počítání, se na hlavních školách učil ještě třeba sloh nebo základy psaní dopisů, mohly tam být základy latiny, základy společenských věd, jako byla třeba dějeprava, i základy samozřejmě přírodních věd, to měl potom na starosti předmět s názvem přírodospit, což byly v podstatě základy fyziky, chemie, zeměpisu, geometrie. Mohli se tam vyučovat i další specializované předměty, jako bylo třeba vedení hospodářství, nebo dokonce i zeměměřičství, geometrie a podobně. Na těchto školách hlavních se částečně vyučovalo česky, ale ta čeština postupem doby, jak student postupoval do vyšších ročníků, byla upozaďována a spíš přednost dostávala němčina, protože tyto školy a obecně ta reforma toho školského systému měla na pomoci kromě centralizace také germanizaci habsburské nebo rakousko-uherské monarchie. Jediná nebo první hlavní škola, která vyučovala v češtině, vznikla až v Praze v roce 1848, což samozřejmě není náhoda, je to zase období, kdy dochází k takovému vzepětí, k národnostním bouřím a ke snahám té české části veřejnosti vydobít si právo na české školství. No a potom existovaly ještě školy normální v rámci toho základního vzdělávání a ty existovaly v takzvaných hlavních zemských městech. To znamená, v českých zemích to byla země česká, to znamená v Praze existovala hlavní zemská normální škola. Tyto školy byly někdy nazývány také vzorovými, protože v podstatě měly být vzorem pro ty další dva typy škol. No a co se na takových vzorových školách učilo, kromě toho všeho, co se učilo vlastně na těch triviálních a hlavních školách, tak se tady učilo třeba ještě stavitelství, kreslení, mechanika a tak podobně. Tady vlastně máme to rozdělení vyučování. U těch normálních škol a v některých případech i u těch hlavních škol potom vznikaly takzvané preparandy, což byly v podstatě přípravky pro budoucí učitele. Podobná preparanda vznikla i v Opavě. U tady těchto škol potom existovaly ještě takzvané opakovací nebo nedělní školy, když se dneska říká chodil do nedělní školy. To byly v podstatě takové kurzy, které fungovaly na bázi 2 opakovacích hodin týdně. No a tyto hodiny opakovací probíhaly tedy v neděli po bohoslužbě, po nedělní bohoslužbě a byly určeny pro mládež do 20 let. To znamená, ve chvíli, kdy jste absolvovali nějaké to základní vzdělávání, tak jste ještě od 12 do 20 let mohli absolvovat tady tyto kurzy nedělní školy, 2 opakovací hodiny týdně. Vzdělávání po té reformě roku 1774 nebylo úplně bezplatné. Bezplatné ho měli pouze nemajetní, ale žáci běžně nebo rodiny žáků běžně platili školné. Navíc získávali tyto školy nebo byly financovány z obcí a zároveň si tady ty instituce i přivydělávaly prací studentů a učitelů, většinou ta škola třeba měla nějakou školní zahradu, no a na té třeba pěstovala nějaké plodiny, které potom prodávala a získávala z toho finance. Takovým kuriozním případem je třeba škola v Českém Krumlově, která podnikala v podstatě studenti nebo žáci, tam pěstovali larvy bource morušového, jak víte, tak vlastně z těch kokonů larev bource morušového se vyrábí hedvábí, takže z toho potom měla své příjmy a zároveň ti žáci se vlastně tímto způsobem učili i nějakým postupům v rámci hospodářství zemědělského a podobně. Zároveň ten všeobecný školní řád přinesl i takové průlomové metody do školství výukové. Felbiger sám se zabýval metodami výuky, vznikla
takový manuál pro učitele nebo pro zřizovatele těch škol. Jmenoval se kniha metodní neboli Methodenbuch, kde byly vlastně popsány postupy, jaké mají při výuce být uplatňovány. Byla to třeba metoda hromadného vyučování, metoda pospolného čtení, kdy žáci si společně četli. Potom existovaly různé návody, jak opakovat učivo, tam fungovala takzvaná tabelární metoda nebo písmenková metoda a tak dál. No a zajímavé možná je, že tak, jak si všichni myslíme, že to školství za Marie Terezie bylo založeno na tom hlavně, aby ti žáci opakovali to, co jim učitel říká na takzvané memorování, tak to právě ten Methodenbuch vyvrací. Felbiger sám nebyl zastáncem nějakého tupého opakování faktů, tvrdil, že taková forma výuky vede k takzvané tupomyslnosti a že to nikam nevede, že spíš je lepší učit ty žáky diskutovat a přemýšlet a podobně. Takže v podstatě to byla hodně moderní a pokroková reforma školství. Když se ještě vrátím k těm preparandám, to je vlastně taky důsledkem přijetí té reformy, protože do té doby, do toho roku 1774, bylo celkem jako jedno, jaké vzdělání má učitel, který vyučuje děti, třeba na těch farních školách nebo nějaké město, když zřídilo školu. Stačilo v podstatě, abyste uměli trochu číst, psát. Často se třeba tady té profesi učitelské věnovali, vysloužili vojáci, kteří někdy byli relativně zcestovali, třeba měli těm dětem co vykládat. No a od toho roku 1774 už bylo dbáno na to, aby ti učitelé měli nějaké vzdělání. A to měli právě zajišťovat ty učitelské preparandy, které původně byly na 3 až 6 měsíců, musel to ten student tedy absolvovat. Později byla ta lhůta, nebo ta doba absolvování prodloužena na 1 a ještě později na 2 roky. Takže vlastně se z toho stalo takové dvouleté učitelské studium. Jak potom fungoval ten vývoj toho školství dál? Já jsem už hovořila o reformě z roku 1869, to byla takzvaná Hasnerova reforma, která v podstatě ukončila existenci tady tohoto typu rozdělení institucí věnujících se základnímu školství. Zároveň tady ta reforma taky kladla větší důraz na rovnost zemských jazyků v důsledku vlastně různých politických kulturních událostí, které se v Rakousko-Uhersku odehrávaly v té době. Takže už měly být rovnoprávné čeština s němčinou například. To vzdělání povinné, ta povinná školní docházka se také o 2 roky prodloužila, to znamená už nejenom do 12, ale až do 14 let museli děti navštěvovat základní školu. No a proměnily se i ty učitelské preparandy, vznikly z nich učitelské ústavy, které byly v podstatě takovým ekvivalentem dnešních středních škol, protože student tam strávil 4 roky a zakončoval ten učitelský ústav nějakou závěrečnou zkouškou, v podstatě srovnatelnou s maturitou. Tady za té Hasnerovy reformy potom vznikly i takzvané obecné a měšťanské školy, to možná budete znát, nebo jste slyšeli vykládat babičky, dědečky, pradědečky, prababičky chodili do měšťanky, takže v podstatě vznikl jakýsi moderní typ školství. Tak, ale se teda podíváme na to, jak konkrétně, jaké byly osudy té opavské hlavní školy. Opavská hlavní škola sídlila nejprve v budovách zrušeného jezuitského konventu, to je budova dnešního zemského archivu v Opavě, ke které přiléhá tedy kostel svatého Vojtěcha. Řada škol vznikla právě v budovách po zrušeném jezuitském řádu a v podstatě to jejich, ten jejich vznik byl financován z majetku, který stát získal tím, že jezuitský řád zrušil. Opavská hlavní škola zahájila svoji činnost v listopadu roku 1775.
Do roku 1782 nebo přelomu roku 1782-83 fungovala ještě jako normální škola, protože Opava do té doby, do těch 80. let, byla zemským hlavním městem, byla hlavním městem Rakouského Slezska. Později při reformě správní dochází ke sloučení Slezska a Moravy a vlastně všechny orgány, všechny instituce správní se přesouvají do Olomouce. A stejně tak i do Olomouce se přesouvá potom normální škola a z té opavské normální školy se stává hlavní škola. Zároveň se také později, tady ještě pohled jeden na kostel svatého Vojtěcha, tady dnešní situace byste viděli. No a ta opavská škola se potom přestěhovala do bývalého dominikánského konventu, dneska je na tom místě Dům umění, dnes je to tedy číslo popisné 12 na Pekařské ulici. Takže tyto dvě budovy, tato instituce v průběhu své existence využívala. Byla tedy od toho roku 82 podřízena Olomouci. V postupem doby, v 50. letech 19. století, se od té hlavní školy oddělila německá reálka. Dále při té hlavní škole, jak už jsem říkala, působila ta preparanda pro učitele. V tom 19. století dvouletá. A k té preparandě potom vznikl při té hlavní škole takzvaný konvikt, což byly v podstatě koleje nebo jak to nazvat, ubytovna pro studenty té preparandy, pro budoucí učitele, která jim poskytovala jednak ubytování a stravu. V podstatě tady mohli trávit své studium nemajetní studující, tak to je vlastně podporoval stát, aby vystudovali. Tím, že byla potom toho roku 1869 přijata nová reforma, tak ta hlavní škola zanikla, ale právě ta učitelská přípravka zůstala v podstatě z té hlavní školy a vznikl s ní německý učitelský ústav se cvičnou školou. Na té opavské hlavní škole působila řada významných pedagogů, i například v rámci té preparandy. A to, že to byli lidé, kteří se skutečně věnovali svému řemeslu a že v tom oboru něco znamenali, tak nám dokládá to, že v letech 1861 až 1868 například se z té opavské hlavní školy posílali učební pomůcky na dvě světové výstavy do Paříže a do Londýna. My se teď podíváme na takový průřez tím, co se nám dochovalo v materiálech v tom fondu Opavské hlavní školy a co to vypovídá o životě tehdejších studentů, tehdejšího žactva učitelského sboru. Tak toto asi je nejzajímavější pro ten každodenní život těch žáků a těch studentů, jsou určitě inventáře vybavení té školy. Dochovaly se nám podrobné popisy toho, jak byly ty budovy vybaveny, jak vlastně vypadala ta škola uvnitř, jak byly rozloženy jednotlivé místnosti, kde měl například svůj pokoj nebo své ubytování, nějaký správce té budovy, kde se skládalo dřevo na otop, jak vypadala školní třída, kolik tam bylo třeba lavic. My díky tomu i víme zhruba, jak třeba početné ty třídy byly. Ta opavská hlavní škola na základě právě toho vybavení a i třeba seznamu žáků víme, že každá ta třída měla zhruba 50 dětí, takže ve třídě bylo 50 dětí, to všechno musel ten jeden učitel zvládnout, což je pro představu dnes asi spíš nepředstavitelné, by se dalo říct. Zároveň díky tomu, že máme dochovaný inventáře těch tříd, tak víme, jaké využívali učební pomůcky. No a vedle různých knih a map a třeba různých nástěnných obrazů, které měly pomoci naučit se dětem číst a psát, tak se tam vyskytují i velice specifické pomůcky, jako třeba magnety nebo máselnice, což byla pomůcka, že asi pravděpodobně při těch praktických předmětech, kde se děti učili něčemu, co potom využili v rámci svého budoucího zaměstnání. V těch inventářích máme i takové vybavení, jako třeba vycpaniny. Víme, že v opavské hlavní škole jako pomůcku využívali třeba vycpaného slavíka nebo ježka.
a tak podobně. Zajímavé je určitě i vybavení, inventář vybavení toho konventu, to znamená toho internátu nebo těch kolejí, kde tedy mohli bydlet a stravovat se ti budoucí učitelé. Tam zejména je takové úsměvné, když se díváte na vybavení tehdejší kuchyně, jak postupně ubývalo talířů, kdy zase nakoupili nové, jak se rozbíjelo vybavení a tak dál. Zajímavé je také třeba to, jak měli vyzdoben ten konvent. Doslova se v těch inventářích uvádí, jaké portréty tam visely na zdi, a to v tomto pořadí. Nejprve byl Franz Josef I., potom ministr kultu a vyučování Leopold Lev Hrabětun Hohenstein, no a jako další potom obrázek Ježíše Krista, všechno ve zlatých rámečcích, takže díky těmto inventářům my se dozvídáme poměrně zajímavé věci z toho každodenního života žáků a studentů té učitelské preparandy. Samozřejmě se nám zachovaly i seznamy žáků a absolventů. Z toho se dozvídáme třeba, jaké měly známky, jaké byly i národnosti, jakého byly vyznání, to především, protože na to se hodně dbalo. Tady vidíte, jak to zhruba vypadá, ten seznam žáků, je tam uvedeno jméno, příjmení, místo narození, vyznání, třeba i nějaké sociální poměry jsou tam zaneseny. Vidíte, jaké předměty vlastně ti studenti nebo ti žáci museli absolvovat. No a právě se nám tam objevují i ty záznamy o tom, jaké jsou náboženství. My díky tomu víme, že na Opavské hlavní škole studovali například vedle katolíků i protestanti, ale dokonce i žáci, kteří byli židovského vyznání. To bylo takové velké téma, zejména za panování Josefa II., který právě v rámci těch reform školství se snažil začlenit židovské obyvatelstvo do toho státního školství, protože Židé měli vlastní školy, ale on se snažil umožnit těm židovským studentům navštěvovat ty státní školy. Bylo to zase v zájmu nějaké centralizace a působení na větší množství, větší procento obyvatelstva. Ti židovští studenti potom měli třeba různé možnosti, mohli se vzdělávat, pokud probíhala výuka náboženství, tak se mohli vzdělávat ve svém vlastním náboženství, měli vlastního učitele židovského náboženství. No a zároveň každý ředitel té instituce, té školy musel potom dávat informace na ústředí vyšším místům, jak si ti židovští žáci vedou, jak vlastně se projevují, jaké mají chování a tak dále. Takže tady zase vidíme ten dozor toho státu nad určitou skupinou obyvatelstva, která ho třeba zajímala. Tady zase vidíte ještě Izraelit, samozřejmě znamená židovského vyznání. Augsburg's confession je augsburská konfese, to jsou vlastně protestanté. Zbytek, kde není uvedeno, tak to jsou katolici. Přibližně takových 99% studentů, absolventů byli katolíci katolického vyznání, což je přirozené v Habsburské monarchii. V těch seznamech absolventů, zejména té preparandy učitelské, se dostáváme k takovým docela zajímavým jménům a zajímavým osudům, protože mnohdy vlastně do té preparandy se hlásili lidé, kteří už za sebou nějaké vzdělání měli a v podstatě jenom skládali tu závěrečnou zkoušku, aby mohli učitelské povolání vykonávat. Aby mohli třeba vykonávat povolání toho domácího učitele v nějakých šlechtických rodinách. Takže v seznamech absolventů, třeba v seznamu absolventů z roku 1859 máme jméno Louise Champagne, která se narodila v Belfortu ve Francii a působila jako guvernantka v nějaké významné rodině. Není uvedeno tedy jaké, je pouze uvedeno, že působila jako guvernantka a že pouze skládala zkoušku, aby tedy mohla se svému povolání věnovat. Dokonce se dozvídáme, že tu zkoušku skládala částečně ve svém rodném jazyce, ve francouzštině. Máme tam třeba, to je právě zajímavé, že se tam objevují i ženy mezi těmi absolventy,
té učitelské preparandy, často se stává, že jsou to třeba řádové sestry, které se staraly o výchovu dětí, takže museli nějakým způsobem naplnit tedy literu zákona a složit zkoušku, aby mohli se tady těmto činnostem věnovat. Tak tady vidíte seznam absolventů. Většina těch pramenů je samozřejmě v němčině, máme tam i nějaké prameny v češtině a ty se týkají především výuky českého jazyka. Výuky obecně se týkají prameny, jako jsou například učební plány, jak tady vidíte, učební plán, jak vypadal, je to rozloženo na 2 roky, to je právě učební plán té učitelské přípravky. Tady je přísaha, kterou každý učitel skládal, kde se vlastně zavazoval k tomu, že bude svědomitě vykonávat své řemeslo, když do něj tedy nastupoval. Jinak ti učitelé zpočátku na tom finančně nebyli úplně dobře. Řada třeba mladých lidí, kteří nastupovali tady do tohoto povolání, tak několik let musela to povolání vykonávat bez nároku na nějakou odměnu. Tomu se samozřejmě snažili rovněž představitelé státu nějak řekněme, pomoci různými příspěvky, různými dary finančními, třeba i jednorázovými. Tady máme zrovna záznam o takovém jednorázovém daru finančním, který tedy byl poskytnut na základě drahoty v monarchii, tak přišel určitý obnos peněz, který si mezi sebe rozdělili ti učitelé na Opavské hlavní škole. Samozřejmě, že ti, kteří byli ve vedoucích pozicích nebo byli déle na té škole učili, tak si měli tedy právo na větší podíl z těch peněz, zatímco nějací mladší pomocníci třeba získali z toho objemu peněz míň. To je samozřejmě pochopitelné. Tady vidíte, jak vypadal rozvrh hodin. Vyučování bylo dopolední a odpolední. Tak to probíhalo v létě nebo přes jaro-léto. V zimě potom bylo vyučování jenom dopoledne. Bylo to zase přizpůsobeno těm podmínkám i třeba tomu, aby se ušetřilo zasvícení a podobně. Dále mezi těmi prameny, které nám nějakým způsobem upravují to, co se na školách vyučovalo, tak jsou různé dokumenty shrnující obsah těch vyučovaných předmětů. No a z toho se právě dozvídáme i to, jakým způsobem byla třeba vyučována čeština, jak moc, kolik hodin češtiny měli studenti nebo žáci za týden, jaké třeba pomůcky k tomu využívali, jaké knihy české, protože i české knihy byly tedy v majetku Opavské hlavní školy. Ta němčina postupem toho studia nabývala tedy vrchu, jak už jsem říkala. Mezi ty vyučované předměty patřilo i náboženství, kde se děti učili základům náboženství, učili se třeba náboženské dějiny, učili se příběhy z Bible, těm nejmenším se četly nějaké příběhy z Bible, ti větší už se učili třeba nějaké základy katechismu. A jak už jsem říkala, tak pro ty řekněme, kteří měli jiné vyznání, to znamená ty nekatolíky, byli potom určeni nějací speciální učitelé, zejména tedy pro ty studenty a žáky židovského vyznání. Tady vidíte hlášení o židovských studentech, které odesílal ředitel hlavní školy na příslušná místa, v tomto případě tedy do Olomouce, protože Opavská hlavní škola byla podřízena Olomouci, jak už jsem říkala. Je tam hlášení o tom, kolik studentů má Opavská hlavní škola, kteří tedy spadají do té kategorie židovských studentů, jak se ti studenti chovají, jak prospívají a tak podobně. Tady ještě seznam pomůcek, ten je taky zajímavý, ten seznam pomůcek obsahuje, té Opavské hlavní školy obsahuje například seznam hudebních nástrojů, které mohly děti, a především tedy ti, kteří studovali tu učitelskou přípravku, využívat. Tady
to jsou zrovna hudební nástroje, takže se tam objevuje třeba klarinet, bombardon, jak tady vidíte, a tak podobně. Mezi těmi materiály, které se dochovaly z činnosti Opavské hlavní školy, tak najdeme i různé nabídky, kterými obesílaly různé firmy, nakladatelské školy, nabídky učebnic. Takže tam najdeme třeba různé letáky nebo nabídky letákového typu, kde máme třeba část výňatek z učebnice na ukázku, z učebnice, kterou si potom to vedení hlavní školy mohlo objednat. Já jsem pro vás vybrala tady leták obrázkového atlasu, kde byly přiloženy jako ukázka toho, jak ten obrázkový atlas vypadá, i nějaké obrázkové přílohy. No a tady se dostáváme k vysvědčení. Toto konkrétně není vysvědčení, které by bylo vystaveno na Opavské hlavní škole, ale jako příklad nám může posloužit. Toto je tedy vysvědčení Emanuela Schreibera, což byl absolvent Olomoucké hlavní školy. A Emanuel Schreiber pouze si dělal zkoušku na opavské preparandě. To znamená, chtěl se stát učitelem a proto potřeboval absolvovat tu učitelskou zkoušku a proto musel předložit, že už někde vystudoval, že už má nějaký doklad, má nějaké základní vzdělání a předložil tady toto vysvědčení. My se z toho vysvědčení dovídáme nejenom to, jaké předměty tedy studoval, ale že třeba studoval i nějaké základy češtiny, ale dozvídáme se i to, jaké měl z toho známky. Tady vidíte, že je to, ta známka je vždycky uvedena jako zkratka počátečních písmen dvojslovného, jednoslovného hodnocení, sehr gut, gut, ziemlich gut. Z té češtiny měl většinou jenom dostatečné, to znamená, asi mu nějak extrémně nešla, stejně jako německá gramatika. Tak, co tady máme dál? Zajímavé z hlediska vztahu třeba té instituce a prostředí, ve kterém působila, to znamená města Opavy, je i korespondence, jsou prameny tedy typu korespondence, kterou vedli třeba představitele Opavy s představiteli té opavské hlavní školy. No a to, co je asi nejzajímavější, jsou různé stížnosti na studenty, právě na studenty té učitelské přípravky. Například se v tom fondu zachovala stížnost, že ti budoucí učitelé se potulují po parcích městských, ničí tam parkovou zeleň, vybírají hnízda ptákům a podobně, takže aby to vlastně představitelé té hlavní školy nějakým způsobem třeba důtkami řešili. Ti představitelé té hlavní školy sami se snažili nějakým způsobem kontrolovat, dohlížet na ty studenty té učitelské preparandy a to zejména z toho důvodu, že oni vlastně žili v rámci toho konviktu, v rámci toho internátu nebo těch kolejí v budovách spravovaných Opavskou hlavní školou a tam také podnikali představitelé Opavské hlavní školy třeba různé noční kontrolní výpravy, aby tedy zajistili nebo zjistili, jak se studenti chovají a zdali třeba dodržují hygienu a podobně. A všechny tyto záznamy tady z těch nočních razí máme právě ve fondu Opavské hlavní školy dochovány. Tady ta stížnost na chování studentů, na to, že ničí parkovou zeleň a vlastně vybírají hnízda ptáků. No a tady už je použitá literatura, kdyby někoho ta Opavská hlavní škola zajímala, kdyby někoho zajímalo obecně to rakousko-uherské nebo habsburské školství a ta školská reforma, která určitě z hlediska dnešního školství i toho, co prožíváte každodenně, tak je zajímavé vědět o tom, co se vlastně učili žáci a studenti dříve, jaké pomůcky mohli při výuce využívat a tak podobně. Tady ještě zdroje obrázků, jak už jsem říkala, tak většina těch dokumentů z Opavské hlavní školy je uložena ve fondu Opavské hlavní školy v Zemském archivu v Opavě. Jsou to v podstatě materiály, které se dochovaly do
roku 1945 v budovách, kde původně ta opavská hlavní škola sídlila, to znamená v tom bývalém jezuitském konventu a v té budově, kterou dnes využívá, tedy je využívána jako dům umění. To je dneska všechno. Děkuji vám za pozornost a těším se na nějaké další setkání.